Minecraftáčce a Minecraftěč... Minecraftáč... To mi jak nevychází. Minecraftáce a Minecraftáčky, dobře. A dneska tak se jdeme vrhnout na náš domeček. Koukej, tak je nádherný. Jsem to trošku trénoval, ten design nějak jako. No to jsem se mi celkem líbil, našel jsem ho na YouTube. Na YouTube. A celkem se mi líbil, musíte uznat, že to je celkem dobrý. Takový malinký okýnka, no. Vlastně jako celkem to jde, no. Jsou já dvě patra. A víte, jak jsem na startu říkal, že jsem na start úplně prvního dílu týhle si série, že když jsem byl nemocnej, jo, a blablabla, že jsem našel ty diamanty a tak, já jsem fakt nemocnej. No co už, co neděláš, no, prostě. Ale jako, můžete je poznat, možná že ne. Proto nevyšlo jeden den video. Já jsem myslel, že budu mít klid. Ne. Osud to mi to zahřídil tak, abych měl ještě ten život těžší. To je dobrá moment, no tak. Takže... takže asi tak nějak. Ale dneska, tak se jdeme vrhnout na tuto stavbu a kdo ví, možná z vás hodí nějaký timelapse. Ať vidíte. Nakonec. Takže ke konci už to potom asi nebudu komentovat, protože fakt mám tak trošku hlajvaj. Je to těžké celkem. Nevím. Do háje. A jo, vypadá to fakt pěkně, ale. Ale je to nesymetrický. No, jsem předek, fakt vypadá pěkně. No, že bych prostě to udělal prostě gigantický okno, jako. To by bylo super. No, ale ještě nejsme v budoucnosti, což je trochu škoda. No, my neměli rád budoucnost, měli budoucnost. No, jak jde. Ale... teda... já jsem dál, to... I am stupid. Takový... dobře. Tady bude timelapse jak prasu, už to vidím. Jako. To vám můžu říct na rovinu, že tady bude timelapse jako už. Už to prostě vidím, takže doufám, že máte rádi timelapse. Takže to už je, a já to naskočím. Mikrofa, dnes to mi nepřeje nějak, tento jako. Ale jako ano. Jsem na konce myslel, že dneska ani žádný video nevyjde třeba. Jako. No, tak teďka to bude totálně pravděpodobně, jako že. Hele, jako. Bude to fakt na dlouho tohle postavení, nebo můžeme udělat pár dvě. A nebo prostě zatím postavíme jenom to, no to vypadá nádherně, ale. Miluji takový pěkný design, jako. Jako sorry, ale já mám rád takový design, jako je to pěkný. Vlastně takhle to vypadalo líp, ale. Tak jako dobrý, ne? Kdyby bych tady měl to leštění, nemám bambusy. Bro. Takže musíme dělat příště. A zastavíme ten baracek. Tak se vrhnem na nějakou výpravu. Doufám, že máte rádi prozkoumávání. Ale máme, hele, já dneska aspoň mám díky tomu, že jsem nemocný, čas na stříhání. Jako. Takže určitě bude timelapse ke konci. A nemusím se ani komentovat už potom. Doufám, že vám to bude stačit dneska do video. Ale hele, jako... co se nedělal? Prostě když jsi nemocný, jsi nemocný a basta. Posud se s tebou nějak nemalý. Ale.
Ale koukej, jako to je celkem dobrý, jako ale. Takže to takhle doděláme. Jaký mám tohle? Ani jedno. Nádhera. Takhle pijí jako nějakou je střídavě, že to ani je jednolitý ty okno. To nevím. Jo, to mám rád. Obávám se, že nebudeme mít ani dřevo už. A jenom loučce. Ne, takže to se nějak loučilo. Nám dochází jídlo, jo? Že nám zoučníci. Ale to necháme. Dole, že tu něco mám. Opa, dobrý, hele. Mám 16 jablek. No, že asi tak měl. Oh. No, ale jako vypadá to pěkně jako. To musíš uznat, pokud se díváš na tohle video. Tak tam pěkně zajímavě, ale jako v tom boku budu bydlet, což určitě budeme. Tak, to byl tam, já nevím, jestli to mám udělat všude, mně se to celkem líbí, takže asi jo. Takže vykraftím... tak asi půjdeme, muset i něco natěžit a potom až vás hodím tady mlad stále tam jako. Nevím, jestli se má vrnout na krov. Ne, asi já se mám můžu povím na konci zvuk. Takže asi tak nějak. No. Ale jako ano. Nebavit, jako mě tak mám jako. No a když jako to čtyři mě asi nebo až tak na dlouho. Nevadí, nemáme tam náhodou něco za řekou. A něco musí dát. Teď jsem to tady těžil minimálně tak půl hodiny. Měl jsem určitě bylo to už někdy použít. Jako, no jasně, tak ještě, já jsem takový jako trošku. Ale musím to taky uznat, protože když jsi na moc nejlepání. Tak to mi dalo trošku jako... Tak. Dokonce už... Ale tady máme to vypálení zlato, co jsme získali. Pokud jste neviděli první, druhý díl, kouměte se. Dneska to ještě nějak přežiju a potom to nějak budeme muset dodělat, no. Tady. OK, jako jablka, no, nepotřebujeme nějak. Kozič bychom se pochodci, čili pejška. No. OK, tohle jsou určitě, že rád nebudu. Dobrý. No, mám se nějak vypnout nahrávání, super. Ale teda. To sám. Můžeme jich to vyrobit jakože hodně. No, zatím asi tak vyrobíme a udělám z toho. A ještě teda tohle. No, to uděláme vlastně všechno. A než to bych měl nevykázat. Když vlastně... What? Počkej, když máš ola. Když máš jeden blok, tak nemůžeš mít potom jeden stát. Což je 64, ten měl navíc. To je jako, nevím, co se až potom dělat. OK, to je atakám. To je dobré. OK. Dohaje. A já chci změnit sekerku. Ano, na tom bylo zastavení. Takže už se to poznali. Tak a teda
asi díky za vlog, nevím. A mi se jaká skupila se tyhle. Tak to je další tupá situace. A nebo počkej. Wait. Ok. Fakt nemám hranolce, kurku má víc. Ale mám tu s tou dobrý. Nemusím jít těžit, no díky bohu, to už bych se asi zastřelil jednou. Dobře. A teda. Už asi trošku vím. Ale jak to vybereme s... Dobře, nemusím nic. Ale vlastně tady. Tak máme tohleto, no dobrá, pohoda. It's good. A hol to tu nějak uděláme, no. Ale v pohodě. Doufám, že vám nebude asi vadit v pozdější chvíli time. A nebo asi v pohodě, ne. Ne, tak to... Ale víte co, zatím tam ten shooter nechám. Tak to uděláme na druhé straně. Všude tohle se chci udělat, tak to je asi jasné. Tak to je jasné. Když je tím pěkný dům, tak... A to je ten problém. Proč nehraju Minecraft, když jsem nemocný? Jako to musíte uznat, že jako... Kdo dělá pro YouTube. Kdo tě nedostává money. Takže... Tak, nice. O, tam je schod. Čekaj, pojď sem. Ale víš co, když to... Co to jde? Prostě chápete to, ne? Ty jo. Si sobě, prostě, ale já jsem trošku mimo myšlenka, jenom dneska už. Takže asi tak nějak alt. Buď jsem udělám timelapse, nebo nechám timelapse. Timelapse. Ale jako... Doufám, že se... A tohle se video líbí, ale asi nebudu dělat timelapse. Ale dáme dohodu, jo? Když... Na tutom díle... Bude, já nevím, 5 lajků, tak dáme 5 lajků, udělám příště, chvilku budu komentovat a pak udělám timelapse. Jenže teďka tak trošku nemám čas, jako občas, tak asi. A tak bych to časově i stříháním vlastně nestihl, no, protože se stříhat. Natočit další video, ale jako... Ne, to mi dá smysl, Minecraft logika, ale... Nebo to tam jako nějak tupí, natlačil tam si jako, jo, si to takom... Ale jako jo, no. Máme tu tohle. Jo, máme tu tohle, no, jasně. Ne, že by byl nějaký úplně ani čeština, jak... Jaké se štěstí, jako... Hej! Tak je to tady. To hledání je fakt... Ale my to možná dneska dostavíme, jako... Ale uvidíme, jo. Ale možná, že vám sem hodím tam tady, co? No, že tak na Minecraft díle, jaký měl úspěch, když měl velký úspěch, tak já jsem za to rád. A budu rád za každý like, odběr. Jo, samozřejmě 98% nemá u mě odběr. Prosím, dejte ho. Tak to zánu dvojstovky, to jako jednou. Ale to je můj první cíl, dosáhnu aspoň ty blbý dvojstovky. Pak nebudu, pak neřeknu ani slovo o tom, že se mě dala. No, a už to bude. No nádhera, to bude pěkná doba. Au, to mě takom bolí.
Ani tady nechci, aby takhle poletoval, jak poletuchy. Bohužel toho se nebude dneska nějaký energetický video, jako znáte. Já zkusím dodělat, až jsem tady dostat skla, buď v off-screenu. To tu asi dodělám, no. Jako, že to bude furt to stejný a stejný a... Já nevím, jako, co chcete. A běžte do komentářů, jak to mám udělat, pokud to nebude žádný komentář, tak to prostě udělám. Že jsem dal určitě dvě, nebo ne? No, když jsi nemocný, tak je to hrozný. Jako. Ani tu hru neužíváš normálně. Jako. To mi prostě neužíváš, jako to je fakt nuda. Jako. Ale určitě jako zítra možná už... Nevím, no, zítra určitě jaké vyjde video. Ne? Ale nevím, jako no, jako to nebude, no. To už... Nevím, no. 80 tabulek skvěl. No, došlo. What? Tady mám 18! Co to je za... White. Tak jsem slepej, zase, zase mi to psalo zase. Není možný, jak to sežere ty materiály. OK. Ale musíš uznat, že to nevypadá tak hrozně. Potom bych chtěl třeba tady ještě to trošku, ale ještě to není hotový. Ne? Tak to určitě nebude vypadat, možná že se to ještě na designu a bude to vypadat úplně jinak zase. Potom to horní patro tak bude vypadat hodně jinak. To ti můžu jako říct. A ještě to není hotový, a takže teďka chci dodělat. Nevím nic, to zatím asi dělat nebudu nic. Není možný. No. Co tohle stát? Tak co, to se ti nelíbí, co? Babička jedna. Ty jedna. Yes, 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 yes. Já jsem ji zabil. Bábu jednu. Co z ní vypadlo? Glowstone. Kouček nám nic nedělá teďka. Glowstone, prach nebo co to doháje. A musí to uznat, že a v Minecraftu ale umím mít. No jako to zase jako jo. No, že bych to nějak ultimálně extra uměl hrát, jo. Ale známe ty kidy, zase v komentářích takový, a ty to ale neumíš hrát, BBB. No, já vidím ty zase ty kidy už jako. Nebo je v tom hardcoreu, a chápu, že ten barák byl hnusný, a to neznamená, že tam hned musíš psát, že to bylo hnusný, ty kidy ráno. Kidy. Znáte. Nechojte se jako kot, pak si vás ani lidi vážně nebudou. Takhle bych to tu jako udělal, jako prostě, ale mně se to líbí jako. Jo, to je pěkný, ale. No, nebo že bych to udělal z toho břízovýho. Já nevím. Tak to přemýšlím, že jsem si, ty schody nevím. Asi ne. To by vypadalo divně. Tak to tady zase schopáme. Jenže z břízovýho dřeva fakt mám hodně. To byla ironie, pokud jste ho poznali. No, tak to bude zajímavé. Jako jo, no. Jako bude to fakt zajímavý, jo, že jo, až tolik nemám, ale... Kraftíme něco, uvidíme, no. 64, ale možná, že to vystačí nějak, jo. Nevím. Fak reálně nevím, ale to asi vystačí, ne? Tohle musí vystačit. To vypadá asi líp, to. Jo, nebo ne? Pošlete v komentářích, já to tak přehoším předělám, ale
Já když jsem hrál Minecraft, tak se mi nejvíc líbilo tohle to dřevo. To bylo prostě jedno z nejlepších. Když jsem dál začal hrát, to jsem hrál ještě ke všemu fejkovou verzi. Bro. Já si pamatuju tam svůj první barak, to byla taková krabice. To byla normální krabice. Ne, že tohle se vypadá po mnoho líp, ale není to jedno bar. Ale jako no, no. Nevypadá to jako nějaká krabicovka. Vypadá to jako, ale vypadá to zatím celkem cool. Tuto celkem tomu přidalo hodně, to musíš uznat. Na komentář. Když tak posuď, jak můžeš tomu ohodnotit. Nakolej se tam jako prostě. No a jako to nevypadá špatně. Až jen nebrneš. Tohle je dole, ale to asi dole. Ale. Kdybyste nevěděli, k čemu toto je, tak to je, abych mohl tam trochu prodloužit to patro a to jde. No. Takže pokud se vám tenhle dnešní díl líbil, mě se určitě jako mě bavil toho, i když se nemocnej. Dej odběr, like, možná, že teda, no, uvidíme, no. A hol teda se uvidíme v příští video, což je vlastně zítra. A užij se pátek. Dej odběr. A čau. Čau, co tu děláš? No čau.